Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa na kanál Crazy Genius a v tomhle videu vám chci ukázat Windows 3.1. Takže jsem tady opět ve své laboratoři, akorát tentokrát mám všechny páječky a zdroje vypnutý. A tady si zapnu moji složku, protože jsem někde našel. A je tady normálně start, takže to zapnem. A je to moje v DOSBoxu. A tento počítač je dvojjádrový 2,8 GHz Intel Celeron. A dal jsem upgrade, vytáhl jsem to na 1 GB RAM, protože mám jenom 2,5 GB čipy a nějakých pár 4 GB čipů, takže jsem tam mohl nacpat jenom 1,5 GB RAM. A dal jsem tam nějaký takovýhle, aby to vypadalo jak 98, protože je to pak rychlejší. Ale mám tam GeForce, teda Nvidia GeForce 5200. Dokonce má i S video výstup, takže bych mohl hodit nějakou CRT televizi nebo něco, bych to mohl nacpat. A mám tam nějaký Audity, nebo jak se to jmenuje, nevím jak se to jmenuje. Prostě Sound Blaster kartu zvukovou. A naspal jsem to všechno do takovýhle krabice. To vám všechno pak ukážu v updateu laboratoře. A jsou tam prostě sedmičky, je tam 120 GB SATA disk. A šlape to zatím dobře. Takže je taky tady kecám, přitom mi to tady píše press any key to continue, takže musíme zmáčknout nějaký tlačítko. Aby to začalo něco dělat. Tak, teď to vypadá, že už by se to mohlo načíst. Jo. Tak, jsme ve Windows 3.1. No, takže to je celá sranda, ne? Takhle vypadal první Windows, vlastně ještě před MS-DOSem. MS-DOS vám jenom rychle ukážu, protože tady je samozřejmě. Tady to můžeme. To otevřu a teď nevím přesně kde. Někde tady byl MS-DOS. Tohle vypnu. A takže jsem se asi ve startupu. Ne. Tak někde je MS-DOS a já teď nevím kde, asi v accessories. Furt ne, kde je MS-DOS? Main? Jo. MS-DOS. A takhle vypadal první systém, co vůbec udělal ten, jo. Co udělal Microsoft. To se vyse v tom asi. Ale prostě takhle to vypadalo, no. Escapem se bych se z toho měl dostat, ne. Exit. Tak, jsem zpátky. Tak, máme tu malý file manager třeba, můžeme se koukat, máme skrz nějaký soubory. Máme tady, můžeme tisknout z toho. A ještě vám ukážu gamey, co tady jsou, můžeme gamesy. Čumte na to, máme tady hledání min. A vypadá úplně stejně jako na XPčkách, nebo tak. Tady za chvíli zhebnu, jo. No tak to bylo asi tak všechno k tomhle videu, jenom abyste viděli. Normálně přes DOSBox to jede, tady se to prostě vypne. A to je tak nějak všechno k tomhle videu. A uvidíme se někde u dalšího videa. Čau.